Čau, lidi, vítám se kamera. Dneska to bude video víkendový takzvaně. A budeme běhat. A to není všechno. Půjdeme do Čampariny. Ale Eliška. My pojedeme s Eliškou. Jenže Eliška nic netušit. Eliška nic neví. Takže to bude překvapení. A všechno bude zdokumentovaný. Tak jo. Tak. Teďka ještě pro ní jdu. Takže bude taky. Dobrý. Tak čau, za chvilku se. Zdívám vás takhle. To musí být na kamere. Není vás zima, děvčata? Ne. Ale i stejně za půl opět. Já mám to tak pomenu. Tak jo. Stále nepojde, on tam bude spát. Je, ne. So I'm wrong, we are driving your car, the speed's a fast, but I can't. Závodnice se svlékají za necelé 4 je 11:57, opravdu chvilka do startu. Necelé 3 minuty do startu, já už samozřejmě vidím, že více jak 250 závodníků je nachystáno na startovním roštu a ještě se dopředu zaklíní ti, kteří mají ty nejvyšší ambice. To jsou mužští favorité na celkové vítězství, ale je tam mnoho a mnoho dalších závodníků, kteří si to přišli, třeba jenom muži. 30 sekund do startu. Je to tak, jdeme pomalečku do finále. Jdeme startovat to největší startovní pole v rámci třetího ročníku Milada Winterrun. Přátelé, máme 11:59:45. Startujeme na výstřel. A bylo to! Dámy a pánové, za
půl kilometru byl právě odstartovaná. Ale a nikdy nekončící dáv, tohle to mám hrozně rád, jak ten běžecký závodek. Ale běží se a stále není konec. Ale ty máš stádek, ředitel Globusu. Globusu. Olympie Teplice nápěka tady proběhlo. Ať se vám dnesky běží, budeme se na vás si šustíli. Budeme tady čekat a každému z vás zatleskáme. Okolo 30 závodníků právě opustilo ani například loňského závodu Ústecký schod. Ano. Tak sledujte stále internetové stránky Milana Tour, facebookový profil a samozřejmě instagramové příspěvky, ať už vás s hashtagem Milana Tour či Milana Winter Run. Tak já nevím. A dozvíte se včas vše potřebné. Máme 12 hodin a 4 minuty, to znamená 29. 30. 40. Tak ten koncept, kdy vlastně můžete se účastnit nejenom co se týče běhu, ale tak té cyklistiky je naprosto úžasný a můžete tam udělat. Který vás provázejí dnes nově Milana Tour, budou vás provázet i následujícími závody. Těšíme se na to, co přivedete právě vy. A teď mi řekněte, kdo je tady poprvý a zvedne ruku a kdo je tady už třeba po druhý a po třetí. A kdo, super. A kdo se těší na závod? Tak to je podstatné, téměř všichni. Minuta a 10 vteřin. Kluci a holky, budeme na to. Společnými silami to dokážeme. Tak diváci, za chvilku přijde vaše chvíle, protože je 14 hodin a 10 vteřin, pardon, 12 hodin, 14 minut a 10 vteřin. V tuhle chvíli se připravte, protože budeme muset vyprovodit, nebo budeme se těšit, že vyprovodíme závodníky při jejich prvních metrech na té trati 5 kilometrů. Posledních 35 vteřin zbývá do startu a opět připomínám, že startujeme na startovní výstřel. 30 vteřin. Dámy a pánové, zatleskejte závodníkům na 5-kilometrové trati Milana Winter Run. Posledních 10 vteřin. A bylo odstartováno! Bylo odstartováno 5-kilometrový závod! Milana Winter Run, dámy a pánové, hodně štěstí na trati, budeme se těšit cíli a všem vám zatleskáme! Opět nekončící dáv, tentokrát více jak 200 závodníků se vydává na to kratší distance v rámci třetího ročníku Milana Winter Run. Páska smotána, aby se opět připravila na příběh těch nejrychlejších právě z této distance. A to tady potom bude... Odběhly dvanáctky, teda odběhly dvanáctky a pětky. 5 kilometrů, jako myslím 12 kilometrů a 5 kilometrů, já nevím. Já totiž musím z Česka, takže nemám mluvit česky, že? Tak já nejdeme. A za cca 30 minut půjdeme zase zpátky, aby jsme... Challenge.
ty to chceš zadat? Já ti chci zadat taky. Okej. Kámo, co to bylo? Já to se... Takže nestihli jsme dotočit Horse Challenge, protože jsme to nestihli. Takže teď můžete.